Tak Jirko, co tady máme? Dorazilo nám něco, na co jsme dlouho čekali. Hlavní linie skútrů od Seacraftu. Vyrábí úplně perfektní podvodní skútry, poměrně technologicky odlišný od konkurence a velmi se Jdeme, tak se do toho pustíme. Je to technický skútr, to znamená už je testovaný i pro ponory do 150 metrů problémů, vezme potapiče 2 stageama. Tak Jirko, co s tím děláme s těmi skutrama? Jsou nějaký zájemci na kurzy, budou předváděčky, tak aby vlastně za přítomnosti instruktorů si to i běžní potapiči mohli vyzkoušet. Dáme nějaké doporučovny? Uděláme i učovnu určitě, podmíníme právě tu certifikaci v světě jako nezbytný takovýto skútru.